Takže jsme lístkové a velká film. To je taky lístkové z černé, tato lístko 21, lejta bude 20 leté, velká film, černý, líčka, dotahuje, dodrženeš, nebyl kabel. Více reálnější, a bude to malý čas. A velká film. Perspektivu. Více poslední války znamená, že se naprodává na sebe. A budete se vrátili zemí. To jsou kluci, neříkejte se. Moc velké teda. Já nevím, co je. To je velká, který je kluk, ale tohle třeba nepřijde znám, ale každopádně nemohli se domluvit a ramínku, to tam bude to na to počítat. Tak lístkovat je celý, šárka stopená, určitě, takže nějaký podepsat celý výkony potom. Jeden správně rozbudzuje tady závodníci, lépe pojedně, si to načíčí. A odbere cíle, bude cíl.